Dobrý den. V druhém díle našeho cestovatelského pořadu se opět vrátíme na sever středoafrického Kamerunu. Minule jsme se podívali na jeho obyvatele a kulturu, dneska se podíváme do přírody, která odpovídá tradiční evropské představě o Africe. Je to savana, je tam spousta divokých zvířat a málo lidí. Dojmy z návštěvy severního Kamerunu, pokud se nám vypravíte, se budou lišit také v závislosti na tom, ve kterém ročním období se tam podíváte. Zatímco v období dešťů, které trvá od jara do podzimu, se příroda zelená, savanu zaroste někde až 3-metrová tráva a zvířata jsou často k nenalezení. V období sucha tato tráva, ať už sluncem nebo často ohněm, se žehne a zvířata se stahují ke zbylým napajedlům v pusté savaně. Právě tam jsou ideální podmínky k jejich pozorování a focení. Já jsem na severu Kamerunu navštívil dva krásné národní parky. Na jeho nejzazším severu je to hlavně národní park Waza, který je proslulý zejména svými žirafami. Těch jsem tam v průběhu již svých 3 návštěv viděl možná několik stovek. Setkání s nimi do zvířaty bylo nádherné. Dostal jsem se k ním překvapivě blízko. Zatímco zrostlé kusy, ať už samci nebo samice, většinou utíkali při vzdálenosti 30 metrů, tak k mláďatům a výrostkům jsem se někdy přiblížil až na 20 metrů. Záviselo to také na tom, jestli jsem se savanou pohyboval pěšky s průvodcem, nebo jsem byl na zadním úložném prostoru terénního auta. Zajímavé je, že právě těchto aut se žirafy a jiná zvířata bojí méně než osamoceného chodce. Žirafy, které jsem na své cestě severním Kamerunem potkal, patří k tomu nejvzácnějšímu poddruhu žiraf v západní Africe. Jsou ohrožováni pytláky a také zemědělskou činností, která jim pořád zmenšuje jejich životní prostor. Na první pohled sice tyto národní parky mohou vypadat jako ráj při blížším prozkoumání nebo znalosti, ale člověk narazí na masakry, které se tam dějí. Já sám jsem byl téměř svědky v Kamerunu dosud bezprecedentního pytláctví slonů. V národním parku Bombandjida, kam jsem se chtěl letos v dubnu vypravit, se ještě asi o měsíc nebo dva dřív stalo velké neštěstí. Skupina pytláků, pravděpodobně z Čadu, kteří to do tohoto parku nemají daleko, vstoupili do poměrně rozlehlého a špatně střeženého parku a v průběhu několika týdnů vyvraždili 200 slonů. Pro populaci slonů nejen v Kamerunu, ale v celé střední Africe je to velká ztráta. Pytláci jsou v dnešní době velmi dobře organizovaní. Jsou ozbrojeni samopaly, kulomety, mají k dispozici terénní vozidla a jsou často vyzbrojeni lépe než strážci parku, kteří jsou proti nim ochotní a připraveni bojovat. Kamerunská vláda, i když o probíhajícím masakru věděla, tak jí trvalo několik týdnů, než vyslyšela prosby o naléhání ředitelů parku, aby tam poslali armádu. A po několika týdnech, když už ale 200 slonů padlo, s velkou pompou v televizi hlásili, že pan prezident zajistil trvalou ochranu tohoto národního parku. Přestože od roku 1989 je mezinárodní obchod se slonovinou a tedy i lov slonů zakázán, tak zejména v posledních letech to množství ulovených slonů stoupá. Zatímco v tom roce 88-9, když právě tento zákaz vcházel v platnost, bylo v celé Africe asi ještě 700 tisíc slonů, dneska je to 450 tisíc a jejich číslo stále klesá. Při svých návštěvách severokamerunských parků jsem sice na slony štěstí neměl, když jsem si prohlédnul v rovníkové Africe poněkud jižněji právě v pralesích. Savanový druh slona je ale ještě vyšší a mohutnější než ten jeho pralesní příbuzný, v kohoutku dosahuje až 4 metrů. Zatímco se savanovými slony jsem se bohužel ještě nesetkal, proběhlo již několik velmi blízkých setkání s dalším obrem, který tam na severu Kamerunu žije, a to s hrochy. Při mé první cestě do Kamerunu mě můj dobrý kamarád Josef pozval k němu domů. Jeho tatínek se zabývá rybařením na velké přehradě Maga na severu Kamerunu. Já jsem využil jeho pozvání, několik dní jsem v této vesnici strávil a společně s jedním rybářským průvodcem a Josefovým otcem jsme se vypravili na takovou výpravu na jezero. Přiblížili jsme se ke skupině hrochů, kteří přes den odpočívají v mělké vodě a pak v noci vylézají se napást na travnaté plochy. Přiblížili jsme si k ním poměrně blízko. V kalné vodě ti hroši pod vodou nebyli vidět, takže my jsme jenom podle bublinek tušili, kde zrovna jsou. Josefův otec, pravděpodobně, aby se trošku před mnou předvedl, tak se k těm hrochům přibližoval čím dál tím blíž a najednou jsme zjistili, že jeden hroší samec je přímo pod náma.
Josefův tatínek v tu ránu nahodil motor naší docela chatrné lodičky a ten hroší samec se s velkým řevem a otevřenou klamou vynořil asi metr za náma. My jsme v tu chvíli měli velké štěstí, že jsme ho identifikovali pod vodou včas, protože kdyby nás převrhnul, kdo ví, jak by to s námi dopadlo. Ani tato adrenalinová zkušenost mě ale neodradila k dalšímu setkání s rochy. Když jsem projížděl městem Garoua, které je největším městem na severu Kamerunu, tak moje dobrá kamarádka Odette mi poradila, že i v této oblasti, v řece Benue, která městem protéká, se můžu velmi blízko dostat k rochům. Já jsem byl lačný ještě po nějakých dalších zajímavých fotkách, tak jsem se přesunul k řece a zeptal jsem se místních, jestli vědí, jak se k rochům dostat. Během několika minut přivolali hrošího muže, který se jmenuje Abdurrahman. Tento čtyřicátník mi řekl, že je ochoten a schopen mě k rochům dovést. Nasedli jsme na pirogu, což je kánoe vyřezávána často z jednoho kusu dřeva. Jeden převozník nás převezl na maličký ostrůvek. Tento ostrůvek byl tvořený vlastně bahnem a rákosím. Po obou stranách bylo asi 100 metrů hluboké řeky s kalnou vodou. Hroší muž Abdurrahman, aniž by mi dopředu řekl, co vlastně chystá, tak vstoupil až po pás do vody, mě vybídnul, ať učiním totéž v těsné blízkosti za ním a začal směrem ke skupině hrochů, která byla v té chvíli asi ještě 20 metrů daleko, volat a začal je lákat. Jeho hroší miláčkové se čím dál tím blíže přibližovali tam, kde jsme stáli my. Mě se v tu chvíli začala třást kolena, nevěděl jsem, co můžu čekat, netušil jsem, že se k hrochům přiblížím tak blízko a hlavně, že nebudu mít možnost nějakého úniku. Ve vodě bych jim opravdu neuplaval a ostrůvek mi žádné útočiště také neskýtal. Abdurrahman mi ale říkal, buď klidný, nic se ti nestane, já tady chodím denně již od svých 12 let. Nezbývalo mi nic jiného, než tomuto muži věřit a v těsné blízkosti za ním jsem se snažil fotit o 106. Hroši se opravdu přiblížili až na vzdálenost 1 metru. Otvírali pusu a Abdurrahman jim do nich, do velkých tlam, vyzbrojených velkými zuby, házel něco kukuřičného šrotu. Mě pak vybídnul, jestli si chci hrošici pohladit, ať tak učiním, tak v tu chvíli už mi bylo jedno, jestli jsem od toho hrocha metr nebo se ho dotknu, tak jsem té příležitosti využil a tady tu hrošici s mládětem jsem si podrbal na horním pysku. Když Abdurrahmanovi v jeho igelitce došel kukuřičný šrot, ale ještě se chtěl pomazlit se svým nejoblíbenějším hrochem, byl to vůdce celého stáda, kterému se říkalo Afrika, tak vzal do ruky kousek bláta ze dna řeky a předstíral, že je to kukuřičný šrot. Obří velikán Afrika se opravdu přiblížil, otevřel tlamu a Abdurrahman mu tam místo kukuřice šoupnul bláto. Já jsem si myslel, že hroch za tu škodolibost ušlape, ale nic takového se nestalo. A my jsme se po hodině velmi intenzivního zážitku vrátili živí a zdraví na břeh. Mé obavy z hrochů byly oprávněné. Každoročně zabíjí tato krásná zvířata v průměru 3000 lidí napříč celou Afrikou a patří tady mezi to nejnebezpečnější, s čím se můžeme potkat, pokud nepočítáme přenašeče malárie, komáry a anofely. Soužití s potenciálně nebezpečnými hrochy se ale museli naučit rybáři, kteří žijí na březích jezer a řek. Mě rybářské vesnice a rybáři lákali a pokaždé, když jsem měl možnost se v Africe k rybářům vypravit, tak jsem se za nima podíval. Jiný kraj, jiný mrav a jiný kmen, jiný způsob lovu, rybolovu. Jeden z nejbizarnějších, které jsem měl možnost sledovat, jsem viděl v soutěžce kola na samém severu Kamerunu. Tam muži jenom v asi 2 měsících, kdy je voda v této soutěžce v optimální výši, není ani nebezpečně vysoko, zároveň ta soutěžka není vyschlá, tak se opravdu po hlavě vrhají do vody, vyzbrojení jenom takovými 2 klacíky, mezi nimiž mají nataženou síťku, často do kousek moskytiéry nebo záclony. A v kalné vodě, ve které nic nevidí a jenom tak hmatem a po zkušenosti se orientují, chytají maličké rybky. Často se stalo, že po několika desítkách sekund, které většinou tráví pod hladinou vody, se vynořily a v jejich síti nebylo vůbec nic. Občas tam bylo pár rybek. Práce je opravdu velmi náročná, působí ale jako z jiného světa a já jsem byl vděčný za tu zkušenost. Thank you.
právě na březích velké řeky Benue, která protéká Garua, jsem se také setkal s lovem do velkých čeřenů. Tyto čeřeny jsou rozprostřeny po celém břehu této řeky právě mezi těmi hrochy, kteří si ve vodě lebedí. A zejména v noci se k těmto sítím vydávají rybáři, aby číhali na malé rybičky. Velké ryby se v Africe loví také, ale většinou ne do sítí, ale na velké háky a návnadu. Když jsem se v oblasti afrického Sahelu a savan pohyboval před rokem v září a říjnu, měl jsem možnost sledovat velké množství našich stěhových ptáků, kteří už do této oblasti přiletěli. Bylo krásné vidět tam naše dobře známé čápy, viděl jsem také spoustu dudků, vlh, mandelíků, žluv, tedy i ty vzácnější ptáky, které u nás v Evropě už takřka nevidíme, nebo velmi vzácně, tak tady v Africe na svých zimovištích to byla opravdu někdy celá hejna. Terén v severním Kamerunu je poměrně jednotvárný, i když na západě se zvedají také zajímavé hory. Právě v těchto horách se udržely zajímavé skupiny obyvatelstva, kteří nebyli ovlivněni ani křesťanstvím, ani islámem a udrželi si své tradiční pohanské náboženství. O vulkanickém pohoří, v tomto případě pohoří Mandara, svědčí také obnažené sopouchy, které za miliony let byly obnaženy erozí a zůstaly tam čnět jako pozůstatky z tuhlého magmatu právě ze sopek. Tato oblast je poměrně navštěvovaná. Pak, když je do Kamerunu někdo zavítá, obvykle se několik dní zdrží na pobřeží a potom právě v těchto horách Mandara. Z tohoto důvodu jsou některé vesnice již poměrně komerční, což ve zbytku Kamerunu vůbec nehrozí. A lidé už jsou opravdu zaměření na ten biznis, proto už nejsou tak přátelští, chtěli mě opravdu někdy odřít, takže já jsem se v této oblasti moc nepohyboval. Snažil jsem se užít si ty přírodní krásy a pak se vypravit opět do oblasti, kde jsou lidé ještě neskažení tím, nechci říct masovým, ale zvýšeným turismem, který tam právě v té jedné nebo ve dvou vesnicích roste. Mým prvním plánem bylo dostat se až k jezeru Čad, které tvoří severní kamerunskou hranici právě na hranicích s Nigerií, Čadem a Nigerem. Kvůli tomu, že jsem tam byl v období dešťů, jsem se ale k jezeru nedostal, i když můj zážitek byl podobný. Velké části Sahelu v Kamerunu jsou totiž období dešťů zatopeny vodou a některé oblasti opravdu vypadají jako jezero. Zatímco v období dešťů tam je vody po kotníky, po kolena, někdy i po pás. Po většinu roku, někde až 9 měsíců, nespadne ani kapka a celá oblast se promění v pustinu, téměř až poušť. Lidé využívají této krátké možnosti zarybařit si a líčí na zatopenou savanu různé rafinované pasti, různé vrše nebo koše, do kterých lákají ryby a potom je udí nebo suší na slunci. Naše putování po národních parcích a přírodních krásách severního Kamerunu končí. Do této rozmanité středoafrické země se ale podíváme i v příštím díle a budeme si povídat o horách a ochranářsko-humanitárním projektu Kejom Keku. Těším se na viděnou, nashledanou.